Richarde, máš rád Báru Basikovou? No Báru Basikovou, hlavně ten její hlas, takový ten zastřený, ale pořád jako řeže, jo, ten zvuk. No Bára Basiková, přátelé, to je prostě klasika. Petře, co kdybys tam na chvíli pustil naši Alex? Třeba na pár minut, v pátek v premiéře, neboť budeme vysílat. Pár minut s Alex a Stromboli.